OK, ještě než video začne, k vás chci upozornit na to, abyste si všichni zkontrolovali, jestli u nás máte odběr, protože YouTube rád maže odběratele a asi 86% z vás u nás nemá odběr. Takže si to radši zkontrolujte, připojte se na náš Discord, ať můžete získávat nejnovější upozornění a novinky a užijte si video. Asi všichni jsme někdy zažili ten pocit, kdy jsme si chtěli zahrát nějakou super hru, po které jsme strašně dlouho toužili. Alebo jsme zjistili, že na to nemáme počítač, nebo jsme porovnávali ceny na Steamu s hodnotami na našem bankovním účtu. Což třeba pro mě není změna, protože já nemám prachy skoro na nic a kdyby nebylo Martina, tak dneska ani tu Subnautiku nemám. Každopádně tohle téma není náplní tohoto videa, protože dneska si zahrajeme Mynautiku. Ano. Teď se vám možná vybavil stejnojmenný Minecraft mod od týpka jménem Viperfish 2000, o kterém se dneska bavit nebudeme. Teda budeme, ale ne okamžitě. V dnešním videu si totiž povíme i o dalších třech modech, které dokážou z Minecraftu udělat Subnautiku. Zadarmo. A to se vyplatí. Nutno říct, že vám tyhle mody z Minecraftu neudělají kompletní Subnautiku, ale whatever. Ještě nutno podotknout, mody, které dneska budu ukazovat, bohužel nejsou společně kompatibilní. A druhá věc, mody jsem ještě spuštěné neměl, takže to bude nějaké překvapení i pro mě. No a bez zbytečného okecávání se do toho můžeme pustit. OK, a jako první mod je dneska Underwater Biome mod a ten mod má za úkol jednu určitou věc, a to měnit klasický Minecraft svět ve svět, dal by se říct, že Subnautiky. Nutno říct, tyto módy se pouze Subnautikou silně inspirují, teda až na dva určité, o kterých si teprve něco řekneme. Takže začneme tím, že si vytvoříme nový svět, dáme si to na Creative a World Type musíme změnit na Waterworld. Dosíduje jedno, co si napíšete, já si tam napíšu Magic 265, kdybyste si třeba náhodou chtěli zahrát stejný svět jako já, nějak si svět pojmenuju a dáme vytvořit nový svět. Počkáme, až se nám to načte a here we go. A musím říct, že teda to nevypadá špatně. Sice to tady zatím připomíná klasický Minecraft a jeho korálové útesy, ale už teď můžete vidět, že jsem dostal jakýsi blueprint fragment. A absolutně netuším, k čemu to sice je. Right click to get a free knowledge point. A já můžu dostat knowledge pointy. OK, moment. Přepneme si hru na survival. A jo, dostali jsme Spaceship Driving Recorder. Jo, aha, tady jsou souřadnice. A jo, měl bych se hlídat, aby mi nedošel vzduch. Takže já můžu dostávat. Jo, knowledge a nic to neudělalo. OK, to je super. To je super věcička. Ale můžeme si aspoň užít tenhle ten nádherný svět. Dalo by se říct takové okopírované Subnautiky. Dobré, neměl bych se utopit. By entering Kelp Forest you get some chemical knowledge. Pozor, takže znalosti v chemii a dobře, dobře, tak tady už to začíná trochu víc vypadat jako Subnautika, ale furt mi tady něco chybí. OK, přepnu se zpátky do kreativu a půjdeme se podívat někam dál. Vidím, že tady biom Coral Forest, jo, to bude a pozor, vidím dobře. Jo, a aby to byla pořádná Subnautika, tak tady samozřejmě máme i shipwrecky, takže by se zde měly nacházet i nějaké věci a jo, aha, to jsem nečekal. Tak trošku bych čekal, že tady budou aspoň nějaké věci, ale nevypadá to tak. OK, máme tady další různé biomy a další shipwrecky a pozor, tak to vypadá, že jedna určitá věc je tady rozhodně skopírovaná ze Subnautiky. Vidím, že tady je creeping seed cluster, ze kterého se dá craftit silicon rubber. Celkem důležitá věc ze Subnautiky. A mě by celkem zajímalo, jestli ji můžu vytěžit. Aha, moment. Seaweed fruit. Aha, OK, takže tady se to jmenuje o něco jinak. A máme tady i plant fiber. Pozor, tady už opravdu začíná mít Subnautika feely. Ti klasičtí mové z Minecraftu tomu sice úplně tak nedávají, ale nevypadá to vůbec špatně. Vím, že tady je klasická pufferfishka, super, dostanu poison, děkujeme. Ale musím uznat, že ten kelp forest je doslova jako ze Subnautiky. Mám tady úplný Subnautika feel. Počkej, to bylo co? Počkej, to udělá tahle ryba? Počkej, není to něco jako crashfishka? Jo, je to něco jako crashfishka. Anyway, se tady ještě asi stihnu utopit. Protože idiot. A celkem dost mi tady chybí pípři. Jo, moment, pozor! My tady máme i lifepod. Tak to kecáš. OK. Tady jsou. Jo, tady je nějaký úložný prostor. Já tady mám i úložný prostor. Tohle netuším, co je. Můžu to zkusit survival rozkliknout, ale asi to nic neudělá, hádám.
teď už to opravdu vypadá hodně jako Subnautica, když je tady i live pod a já nemůžu slez dolů, dobře, tak půjdeme vrchem, to je vždycky cesta. Jo, a jsem idiot, co jsem tady předtím říkal, že tyhle ty kudálové útesy mají představovat Safe Shallows. Sice to tak úplně nevypadá, protože v Safe Shallows jsou takové korálové roury, i když dalo by se to brát, že tady něco takového je, ale nemůžu říct, že je to úplně ono. A kromě Kelp Forestu a jak, tak těchto z těch, jako když Safe Shallows, je tady i Frozen Ocean, který má připomínat zřejmě Subnautiku Below Zero, což se jakž takž daří, ale co je tohle z toho Broken Land? Pozor, Broken Land, jo, kromě toho, že jsou tady žraloci, jakože real žraloci, ne nějaký píseční žraloci ze Subnautiky, tady mi to zlehka připomíná Crackfield, ale nejsem si úplně jistý, ale chybí tady prostě i různé jiné věci, takže každý si udělejte svůj obrázek. Potom je tady biom Mangrave, který celkem dost podle těch stromů připomíná můj oblíbený Mushroom Forest, ne kecám, on můj oblíbený opravdu není, ale lehká podoba tady je. Ještě mě tak napadlo, že bych tady mohl otestovat shadery, ale nevím, jak to vůbec bude vypadat. Můžeme to otestovat třeba na Zeus Renew, což jsou celkem náročné shadery, takže doufám, že mi to nespadne, a ne, to by snad nemělo. Jo, je to hodně rozblurované pod vodou. Nevím, jestli se úplně shadery hodí na tenhle mod, protože, no, když se potopím, tak se to dá, vypadá to, wow, celkem zajímavě, ale je to takové až moc tmavé. Prostě ty shadery by musely být přímo vytvořené na to, aby se daly použít k nějakému takovémuhle módu. A například třeba Sylvius Vibrant mají zase pod vodou takovou, jako když mlhu. Možná, že se to dá vypnout, nejsem zas takový znalec v shaderech, ale nevypadá to zas tak špatně. Nechci to tady hejtit, pokus o přenesení Subnautiky do Minecraftu je to zajímavý, ale řekl bych, že by se toho dalo ještě hodně vylepšit. Ale i tak musím říct, že tenhle mod je opravdu zajímavý. OK, mám tady další mod a to je mod Better Diving, který by z této hry měl dělat, dal by se říct, doslova Subnautiku, až na to, že by neměl měnit vzhled světa. S tím modem jsem zároveň chtěl testovat mod Subcraftica, který z neznámého důvodu nefunguje, takže se omlouvám. Ale to nevadí, můžeme si aspoň vyzkoušet mod Better Diving. Tady si opět nějak nazveme svět, dáme si kreativ a vytvoříme nový svět. Teď tak přemýšlím, že jsem si asi možná mohl vytvořit nějaký svět s oceánem, ale snad to půjde i v nějaké řece. Takže najdeme si tady vodu a ten mod by měl obsahovat pár věcí ze Subnautiky. A už to vidím, je tady diving mask a dokonce sea mood. Pozor, tady je sea mood. Tak to mě ale zajímá. Já tady můžu mít... Okej, okay, já tady... Ne, že to... Okej. Dobře, tak tohle je ale mega namakaný mod. Já tady doslova v Minecraftu můžu jezdit v Seamootu. A dokonce to i vpravo ukazuje procento poškození, teplotu nebo energie v Seamootu. Když tady narazím, jo, tak se nic asi nestane. Můžu srazit nějakou rybu, nemůžu srazit rybu, dobře, to tady nefunguje jako Subnautice, ale doslova máme tady Seamoot v Minecraftu. Funkční Seamoot v Minecraftu. Okej, shiftem z něho vystoupím. A on i zůstane takhle na místě. Okej, okay, let's go. Udělám rychle jednu určitou věc. Rychle si lokalizujeme oceán a teleportuju se tam. Super, jo, nice. Tady je to úplně nádherné místo. Dobře, takže zase tady placeneme Seamoot a já ještě na chvilku vylezu z vody. A takže, co tady všechno máme? Takže máme tady Power Cell, pozor. My můžeme dokonce měnit i energii v Seamootu. Fiber Mesh tady je, Bloatve. Vezmeme si Improved Wetsuit Leggings, Diving Mask. Ano, tady máme dokonce Rib Reaver, pozor. Jak se to používá? Jo, takže já si to takhle můžu nasadit. Okej, dobře. Už teď mě to opravdu extrémně překvapuje, ten star. High Capacity O2 Tank, ten si rovnou můžu nasadit taky. Ne, takže já můžu mít, já mám na sobě Reinforced Diving Suit ze Subnautiky doslova. Okej, dobře, tak tenhle ten mod je extrémně promakaný. Teď mě ale zajímá určitá věc, co když si dám survival a skočím do vody. Okej, takže, takže dole mi to ukazuje, kolik mám kyslíku a vidím, že to přesně jak v Subnautice, 45 vteřin v základu
když nemám žádné vylepšení, žádnou masku nebo něco. Ale jako to se mi líbí, protože to úplně mění potom funkci Minecraftu a celkově i jeho vzhled. Když si dám Rebreather, tak můžu být ve vodě na 132 vteřin, ok, ale to bude tím, že mám ten high capacity O2 tank. A co je tohonsto? Je to to, co si myslím? Titanium chunk, takže já tady dokonce můžu těžit i titan. Co je tohle? To bude opět titan. Ty brdo, počkej, vezmeme si muta a půjdeme se pořádně projet světem Minecraftu. A pozor, tady je toho víc, co je tohle? To je lead chunk, ok, to je, takže tady máme olovo, tohle je si myslím redstone, takže tady máme i redstone, to nevím co přesně, tady máme diamanty, jo, takže je to pořád na způsob Minecraftu, ale zároveň je to pořád Subnautica, což je úplně něco šílenýho, jako mi takhle Subnautica, dobře, zase šílený, to zase přeháním, ano, ale to je prostě, já to nedokážu popsat slovy. To je hustý prostě. Tady máme dokonce zlato, pozor. Ok, je tady ještě třeba něco víc? Já ty zvuky miluju. Už tady jenom chybí ty zvuky ze Subnautiky a hudba. A doslova je to prostě Subnautica. A já věřím, že určitě nebude na škodu zapnout i shadery, protože co by to bylo za Subnautiku bez shaderů? Sice vidím, že tady Seamoot asi nemá světlo, což je celkem škoda. A nedá se, moment, já se na to zkusím podívat, nedá se tady nějak vypnout ta mlha? Mě až dostává, jakože někdo dokázal takhle krásně přinést prostě Seamoota do Minecraftu. Moment, bude tady fungovat moje klasická oblíbená věc a to, dokážu vyskočit? Jo, dokážu vyskočit se Seamootem, ale doslova i to ovládání je úplně stejné. Hádám, že asi ten Seamoot nebude umět všechny věci jako v Subnautice. Jo, teď jsem z něj omylem vystoupil a dokonce ani ty pohyby nejsou špatné. Doslova, já prostě z tohle modu nemám slov. Nevím jakoby, jak to víc komentovat, protože to je něco nádherného opravdu. Vím, že jsou tady potom ještě nějaké Reinforced Fins a Reinforced Wetsuit Leggings, ale hádám, že teď mám asi to nejlepší, co tady je a to... Ne, nemám, moment, tady jsou ještě Ultra Glide Fins. Budu potom nějak plavat rychleji, nebo... OK, ale tak tohle je ale doslova hack. Nebo já jsem... Já jsem létal. Aha, ale i tak dobře, ale tohle už je opravdu Minautica. Ať si říká, kdo chce, co chce, ale tohle je prostě nádhera. Prostě nedokážu to jinak ani popsat. Ti lidi, co tyhle mody vytvořili, jsou opravdu borci. Kdyby tady ještě byli třeba k tomuhle všemu pípři a prostě celkově fauna ze Subnautiky, tak bych to nedokázal možná ani pomalu rozlišit, teda pokud bych se nedělal na textury, což nejde. A musím říct, že tenhle mod je možná ještě lepší než ten předešlý. Sice tady nemáme biomy jako ze Subnautiky, ale ten Seamoot si mě prostě získal. OK, a nakonec tady máme Minecraft mod Minautica, který jsem zmínil už na začátku tohoto videa. Tak se na to budeme podívat. Svět se nazveme Minautica. Dáme si to nejdřív asi na kreativ, i když, a jo, bude lepší asi na kreativ. Wallpaper default a rovnou to můžeme dát načíst. OK, nechal jsem si sice zapnuté shadery, tak snad to nebude dělat nějaký moc velký binec. Můžete si všimnout, že jsme v klasickém Minecraftím světě a ještě jeden detail. Pro tenhle mod jsem si změnil skin na Rileyho ze Subnautiky, protože co by to bylo za Subnautiku bez hlavního protagonisty. Takže věc, co teďka uděláme, je to, že si otevřeme inventář a můžete vidět, že tady toho je opravdu hodně. Věci, co nás aktuálně budou zajímat, je launchpad a potom ještě raketa, která je tady na tři části, takže my si hezky sestavíme. K tomu ještě budeme potřebovat rocket fuel a to by mělo být všechno. OK, takže dáme si tady launchpad, teď půjdeme z této strany a hezky si tam všechno dáme. Dal jsem tam špatně, ty rocket finy budeme potřebovat dva, tak a vyrobíme raketu Horizon. Není to teda klasický Neptun, jako jsme zvyklí ze Subnautiky, ale raketu tady takhle krásně postavíme. Můžeme do ní jednou nasednout, ale já na ní nejdřív ještě kliknu se shiftem, umístím do ní rocket fuel a teď
Už odstartujeme. OK. A letíme na 4546B, na nejlepší planetu ever. Ano. Teď se to možná chvíli bude načítat, takže doufám, že to nezabere moc dlouhou chvíli. 12 seconds later. A OK. A jsme, jsme v livepodu a já si rychle ještě přepnu game mode na survival. Seberu tady hasičský přístroj a rychle to tady uhasím, než to dopadne špatně. A můžete si všimnout, že doslova celý interiér livepodu číslo 5 je předělaný ze Subnautiky do Minecraftu. Máme tady fabrikátor, který je napájený self-charging power cellem, který z toho nemůžu vytáhnout, OK. Potom tady máme lékárničku, ta je opět vybavena self-charging power cellem a nevím, jestli se mi to zdálo, ale přišlo mi, že se ta šipka možná trošku hejbla a asi nám tady časem bude doplňovat medkity. Takže potom máme tady spodní poklop, OMG, OK. A pak samozřejmě můžeme vylézt vrchem a OMG. Ty shadery se tady sice trošku s tím bugují, ale máme tady Auroru, která není celá načtená, takže já si tady zapnu render stance na 16 čanku a asi na chvíli vypnu shadery, protože to asi není tady úplně stavěné na shadery a OMG, už se to tady začíná renderovat. Ano, ano, vítejte na planetě 4546B. Tamhle se nám akorát dorendruje celá Aurora, která je tak velká, že se tady možná ani na 16 čanku nevleze, což je velice možné, protože už teď vidím, že tam vzadu mizí v mlze, ale OMG, dobře, ale tady z toho mám opravdu obrovský Subnautica feel. Sice je tady plavání z klasického Minecraftu 1.7.10, takže nečekejte nějakou závratnou rychlost, plavu dokonce pomaleji jak v základu ve hře. Máme tady hoverfishky, které já můžu dokonce pravým tlačítkem sebrat a jo, utopím se, protože jsem idiot a plaval jsem moc hluboko a nedá se plavat moc rychle. OK, a ten fabrikátor dokonce má i animaci, že se takhle otevře, k němu přijdu. Dobře, to jsem předtím nevšiml. A ano, tady nám to dokonce za chvilku doplní medkit. Ještě bych se chtěl tady podívat na úložiště a máme tady nutrient cube a dokonce filtrovanou vodu a fléry, takže je to tady doslova udělané jedna ku jedné po Subnautice. Máme tady dokonce žádné nové zprávy z komunikátoru aktuálně, takže hádám, že se tady časem začnou objevat i zprávy. Co tady teda máme? Máme tady extinguisher holder, jo, to jsou bylivací věci. Máme tady survival knifeku, to je moje oblíbená věc, kterou miluju v Subnautice. Potom tady máme titanium chestplate a prostě armor přímo do Minecraftu. Warper helmet, tady je dokonce outfit z Warper a máme tady AEP suit dokonce celou sestavu, což jsem ani nevěděl, proto jsem si dal ten skin, takže okej, dobře, sice se to trošku buguje, protože je to dělané ještě na klasický Minecraft 1.7, není ten armor dělaný nějak, je to dělané jako klasický armor. Budu teď třeba aspoň rychlejší ve vodě, když mám ty AEP boty. A jo, jsem o něco rychlejší ve vodě, takže to funguje. První věc, co bych chtěl udělat, je to, že bych se chtěl podívat na Auroru. Jak vypadá, jestli je tady nějak propracovaný interiér, nebo... A už teď vidím všechny ty biomy, co tady jsou. Věc, co musím podotknout, co jsem slyšel, je ta, že tenhle svět je nekonečný, generuje se takhle nekonečně, takže safe shallows se tady budou spavnovat všude možně, stejně jako kelp forest. OMG. OK. Tak tady je to hodně propracované. Takže máme tady klasicky udělanou počít, to by mě zajímalo, dá se tady dostat klasicky nahoru. Vidím, že tady nejsou kraby, což je možná dobře, protože krabě doslova nenávidím v téhle hře, protože jsou tak otravné entity. A ano, je tady doslova jedna ku jedné udělaná cesta po Auroře, jako je tomu klasicky v Subnautice. Dáme si znovu survival. A necháme si game mod, ať se můžeme když tak rychleji přemístit. A vidím, že tady je to doslova jedna ku jedný udělané. Jo, tady by měla být asi nějaká místnost, ale netuším, která teď přesně, myslím, že jsem tam ani nebyl. Tam naproti se dostat nedá, tady se dostaneme ke skladišti.
A ano, ano. Ano, tady je normálně skladiště. Tady je potom výtah, kterým se dostaneme ještě níž. Tady, jestli se nepletu, bychom se měli dostat, když tady uhasím oheň. Jo, k reaktoru. Ano, tady je reaktor, který tady jakoby žádná radiace nebude, protože jsme v Minecraftu, ale i tak omg. Já pořád říkám omg, ale to je prostě nádhera, jak někdo dokáže takhle krásně předělat hru do Minecraftu. Prostě jinou hru do Minecraftu. Dobře, co tady máme dál? Tady, když to podplavu, tak bychom se měli dostat do téhle přechodné místnosti. A tady bychom se potom měli dostat do ku proprony. Sice nevím, jestli tady někde najdeme nějaké fragmenty, ale mám pocit, že by tu cosi být mělo. Pár věcí jsem si takhle četl a vidím, že tady máme i kajuty, které sice nejsou vybavené, ale jsou tady. Takže opět obrovský bod nahoru pro tvůrce. Jo, vidím, že tady asi nic nenajdeme, protože ty místnosti nejsou propracované. A jestli se nepletu, tak tady měl být, jo, tady by měl být dok pro seamuty a máme tady dokonce rozbitého seamuta. A když tak přemýšlím, kdyby tvůrci dále pokračovali na tomhle tom módu, tak seamut je věc, kterou by prostě museli přidat. Dost super by bylo, kdyby ten mod Better Diving byl na verzi 1.7.10, nebo tento mod byl obnoven na novější verze, ale bojím se toho, že se toho asi nedočkáme, protože nejnovější verze, ve které jde mod MyNautica najít, je 1.13.2 a je to beta, ve které fůra věcí chybí a nedostanete se ani na planetu 4546b, takže hádám, že pokračování tvorby tohoto modu se asi už nedočkáme. Věci, které by mě celkem ještě dost zajímaly, je třeba například, jestli když si dám survival, jestli můžu, můžu těžit klasicky všechny orečka, co se v samoutice nachází, jako třeba tohle, jo, to by měla být sůl, tady nám padá silver, ještě se ale rychle přepnu do game modu, protože nejsem úplně vybavený takhle pod vodu. Co se fauny týče, tak vidím, že tady je opravdu úplně všechno, dokonce i kyselinové houby, které mají texturu stejnou jako v Subnautice, takže opravdu tleskám tvůrcům tohoto módu. A jakoby je opravdu škoda, že ho netvoří dál, protože z tohohle by mohl být tak super mod, kdyby tady ještě přidali různé nedostatky, co tady chybí, co jsou v jiných módech. Takže opravdu nemám slov. Opravdu hodně mi tady chybí jedna určitá věc, a to Reaper Leviathan, nebo jiná různá monstra, bez kterých to není už úplně Subnautica. Je přece Reaper k Subnautice opravdu patří, nebo třeba Gasopod, kterého jsem tady neviděl zatím ani jednoho a obávám se, že tady dokonce ani nejsou. Ale kdo ví, třeba nám tvůrci tohoto módu jednou přinesou verzi, ve které bude úplně všechno. OK, tohle bude konec tohoto videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě se chci omluvit za to, že jsem se nějak zasekával, nebo nevěděl jsem, co mám říct, ale opravdu ty módy mě ohromily a je škoda, že nejdou spojit dohromady, protože by vzniklo opravdu něco enormního. Pokud se vám teda tohle video líbilo, určitě vám zapomeňte ohodnotit lajkem a pokud jste nový, určitě nezapomeňte dát odběr se zvonkem. Pokud byste měli nějaké své nápady na videa, co byste chtěli, ať zkusíme natočit, nebo já zkusím natočit, určitě nám je nezapomeňte napsat na Discord, na který máte odkaz dole v popisku. To ode mě bude vše a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau, čau.